Dobrý den, mé jméno je Jan Brádle a dneska udělám radost těm, kteří hledají novostavbu velkého rodinného domu na místě, kde nemusí denně hodiny dojíždět ranní a večerní špičkou. Chodovec je lokalita, která se vyznačuje tím, že se nachází 5 minut od metra Chodov s největším nákupním centrem v Praze, ne-li v republice. A přitom v blízkosti zeleně Hostivařského parku, který, jak jistě víte, se rozkládá kolem Hostivařské přehrady. Plavecký stadion, školy, školky, prostě veškerá občanská vybavenost je zde v místě. Tento dům je ideálním prostorem pro rodiny s dětmi. Je to moderní novostavba, která má energetický štítek třídy B. Velkoformátová okna zabezpečují dostatek světla a propojení domu se zahradou. A co vás bude určitě bavit, je tento prostor. Tady nahoře jsou 4 ložnice a 2 koupelny. A nespornou výhodou je rodičovská část. Ložnice s vlastní koupelnou. Dispozice 5+ KK s velkou garáží pro 2 auta a to vše na pozemku 650 metrů. Velikost zahrady je na údržbu absolutně ideální. Je tu dostatek prostoru pro pěstování, relax i místo pro děti. Jestli vás tato nemovitost aspoň trochu zaujala, neváhejte, rád vám ji předvedu, poskytnu veškeré informace. Mějte se moc hezky.